Klatovech jsme pro vás v těchto dnech otevřeli největší obchod se školními a kancelářskými potřebami v nových prostorách. Najdete nás na nové adrese Jateční 839 u bývalého masokombinátu vchod z parkoviště před areálem Jitona. Firma Trust Klatově vám zde nabídne větší a pohodlnější parkovací prostory, snadný přístup a ještě širší nabídku celého sortimentu. Stále u nás můžete nakoupit pro své podnikání i domácnost, a to i bez živnostenského listu, prostě jako v běžném obchodě. Internetový obchod objednávky.com zůstává v provozu beze změn, po Klatovech vám zavezeme zboží zdarma. Papír, obaly, kancelářské a školní potřeby, gastro, party, drogérie. Těšíme se na vás, jsme tady pro vás. Trust Klatovy. Mamocentrum Klatovy jako zdravotnické zařízení působí v Klatovech od roku 2003. Patříme mezi akreditovaná centra k provádění prevence nádoru prsu. Nádor prsu je nejčastějším zhoubným onemocněním u žen. Je ale obvykle dobře léčitelný, záleží ale na včasnosti jeho nálezu. Doporučuji každé ženě jakéhokoliv věku vyšetření v naší ordinaci jedenkrát ročně. Provádíme i vyšetření ultrazvukem, vyšetření břicha, žlučníku, štítné žlázy, ledvin, prostaty a žil. Těšíme se na vás, jsme tady pro vás. Dobrý den, srdečně vás a vaše děti zvu na zápisy do sportovních a tanečních oddílů a kurzů tělocvičné jednoty Sokol Klatovy. Taneční studio Krok do kurzu moderního tance, taneční a baletní průpravy zve nové i stávající členy na zápisy ve čtvrtek 3. září od 15.30 do 17 hodin. Tyto zápisy se týkají dětí a juniorů ve věku od 3 do 15 let a budou probíhat v zrcadlovém sále. Zápis a zkouška na vystoupení pro mládež a dospělé bude probíhat od 17 do 18 hodin ve velkém sále Sokolovny v Klatovech. Zápisy členů do kurzu lidového tance a dětského folklorního souboru Šumavánek proběhnou také ve čtvrtek 3. září, ale od 16.30 do 17.30 hodin v prostorách malého sálu v prvním patře. V pátek 4. září od 17 do 18 hodin proběhne zápis do školičky modelek v zrcadlovém sále. Je to kroužek modelingu pro dívky a chlapce ve věku 5 až 16 let. V týdnu od 7. do 11. září zahajují tréninky oddíly sportovní gymnastiky pro dívky i chlapce, gymnastická školička, cvičení rodičů s dětmi a cvičení pro malé děti na nářadí se všestrannou sportovní přípravou. V tomto týdnu také zahajuje pondělní a čtvrteční kondiční cvičení pro ženy, hodiny jógy v úterý, středu a čtvrtek dopoledne a zdravotní cvičení ve středu. Středeční kondiční cvičení začíná 16. září a čtvrteční odpolední jóga 17. září. Nabídka jednotlivých cvičebních hodin je zveřejněna v oknech a na nástěnkách Sokolovny. Na všechny formy cvičení se můžete přihlásit přímo u vedoucích a trenérů v konkrétních hodinách a ti vám také poskytnou podrobné informace. Nové členy z řad dětí i dospělých přibírá šachový oddíl a nové zájemce přijmou mezi sebe i oddíly stolního tenisu a volejbalu. O nabídce tělocvičné jednoty Sokol Klatovy se také můžete informovat na telefonním čísle 378 60 65 68 nebo na e-mailu sokol.klatovy@seznam.cz. Reklamní a umělecká agentura Art Promotion uvádí zábavný pořad pro děti Hurá prázdniny! Dětská diskotéka, světelné efekty, umělecký tanec a spousta soutěží o ceny. Hurá prázdniny! V pátek 4. září 2020 v Sokolovně v Klatovech od 15 hodin 30 minut se spolu s vámi budeme těšit, a to na akci Hurá prázdniny z televizí Film Pro. Hostem pořadu bude kejklíř Lukáš, který předvede své kousky.
Po dobu celé akce bude probíhat malování na obličej. Vítejte u zpráv z regionu na televizi Film Pro. Ukážeme vám opět to nejzajímavější, co se u nás událo. Začneme letošním trochu netradičním přivítáním prvňáčků. Areál školy ve Švihově prochází rekonstrukcí. Informace ohledně koronaviru představil profesor Žaloudík a doktorka Skovajsová. Uskutečnil se poslední letní koncert z cyklu Hudebních střed na náměstí. Pozveme vás na výstavu do galerie na Klenové. Také vás zavedeme na Bartoloměj u Běšin na jedno z každoročních setkání. Skončíme na Klatovském náměstí, kde zahrála metalová skupina Arakain. Ještě bych vás ráda pozvala od čtvrtka do neděle ke sledování dokumentu z Masarykovy základní školy v Klatovech. Shrneme si v něm, jak zavedená koronavirová opatření omezila výuku. Po 5 měsících se pro žáky opět otevírají školy. Ovšem stále platí některá vládní omezení. Ty se dotkly i slavnostního přivítání prvňáčků. Proto zástupci města Klatov nemohli tradičně zajít do tříd. Zdravice starosty musela proběhnout prostřednictvím obrazovek a našeho vysílání. Vážené paní učitelky, vážení páni učitelé, milí žáci. 1. září a s ním spojen začátek nového školního roku je vždy výrazným předělem. Předělem mezi klidem prázdnin a mezi prací, která vám začíná. Není to jen práce, ale je to také setkání s kamarády, spousta nového a v letošním roce snad o to víc než kdy jindy, protože přicházíte v plném počtu do školních tříd po téměř půl roce. Nebude to jednoduché, bude to velká změna a bude to také znamenat obrovské množství úsilí a píle, která vás nemine, která vás čeká, ale na druhou stranu vracíte se alespoň trochu do normálního času. Do času, kdy se setkáte se svými kamarády, kdy budete moci udržovat běžné a z mého pohledu velmi důležité lidské sociální vazby. Tou největší změnou bude 1. září pro ty nejmenší, pro naše prvňáčky. Běžně bych se s nimi potkal a s jejich rodiči spolu se svými kolegy, pány místostarosty, přímo ve třídách. Strašně mě mrzí, že o ty slavnostní a naprosto emocemi, atmosférou nabité chvíle letos přijdeme. Ale řekli jsme si, dodržujme co nejvíce pravidla určitého odstupu, ať třeba nenastane chvíle, kdy se zase školní třídy budou muset uzavřít, byť pevně věřím, že tomu tak nebude. A právě vás, milí prvňáčci, bych chtěl přivítat ve školních třídách co nejvíce. Máte se na co těšit, bude to pro vás obrovská změna, ale poznáte nové kamarády, poznáte své paní učitelky a já vím, že na našich klatovských školách v prvních třídách učí ty nejzkušenější a myslím si mimořádně kvalitní paní učitelky. Přeji vám, aby se vám v novém prostředí líbilo, abyste se dozvěděli co nejvíce, abyste se rychle seznámili s novými kamarády a pak, až za 10 měsíců, zazvoní školní zvonek v tomto školním roce naposledy, abyste si řekli, odcházím s dobrým pocitem na velké školní prázdniny. A vám, milí rodiče, vašich ratolestí přeji pevné nervy, hodně klidu a také trpělivosti. Však ono je to jako v běžné práci, v běžném lidském životě. Ty úspěchy nepřichází zadarmo, jsou vykoupeny úsilím, snahou, prací a kdo jiný než vy, byste měli svým ratolestem pomoci v této chvíli nejvíce. Přeji vám všem krásný školní rok 2020
2021, pokud možno v klidu, bez přerušení po celých 10 měsíců. Po letních prázdninách se žáci vracejí zpátky do školních lavic. Ve Švihově se mohou děti mimo jiné těšit i na nové atletické hřiště. Základní a mateřská škola ve Švihově za poslední roky prošla už několika většími rekonstrukcemi. První větší projekt před 5 lety, který město realizovalo v areálu školy a školky, byla přeměna školkové zahrady na hřiště, které bude splňovat podmínky hřiště blízké přírodnímu stylu, blízké přírodě. Dostali jsme dotaci z Evropské unie ve výši 90% a proto tedy celkové náklady 3 miliony korun nezasáhly tolik rozpočet města a 100 dětí z mateřské školky se má kde vyřádit, kde si pohrát a kde se paníčkám taky trošku poschovávat. Tělocvična už také nebyla dostačující pro potřeby základní školy. V roce 2018 byla dokončena přístava sportovní haly za 30 milionů korun, hrazeno plně z rozpočtu města. A v tom samém roce byla dokončena i druhá etapa přístavby školní jídelny a rekonstrukce školní kuchyně, kde náklady přesáhly 10 milionů korun, z toho 1 milion korun byl dotací z Plzeňského kraje. V loňském roce potom bylo zabudováno do plochy fotbalového stadionu automatické zavlažování a byly provedeny opravy všech chodníků v areálu školy a školky. Na letošní rok potom zbyla poslední větší akce, kterou přímo pod křídla vzalo samo město, a to rekonstrukce atletického stadionku, který byl vytvořen už před 70 lety při stavbě základní školy tady ve Švihově, ale bohužel za ta léta už prakticky atletická dráha zarostla a nebyla vůbec na stadionku znát. Náklady na tuto poslední akci dosáhly 2,5 milionu korun a 70% z nákladů bude hrazeno dotací z rozpočtu státu, a to dotací z Ministerstva pro místní rozvoj. Dětí ve Švihově přibývá a tak v budoucnu plánují rozšíření kapacity budovy. Pro další léta bude i nadále škola prioritou a proto tedy připravujeme výhledově ve stavbu dalších tříd do podních prostor školy a sama škola realizuje každoročně projekty dotací buď státu nebo Evropské unie. Příští rok bude realizovat projekt Zlaté české ručičky, kde bude dotace více než 7 milionů korun z rozpočtu Evropské unie na modernizace některých učeben a vybavení školy. Kromě školního areálu se ve Švihově průběžně rekonstruují například i mosty. Ty vám ukážeme v příštím týdnu. O tom, jak se to s koronavirem má, se bylo možné dozvědět minulý týden v Klatovech. Přednášku o této problematice si připravili profesor Jan Žaloudík a doktorka Miroslava Skovajsová. Program byl nachystán v refektáři jezuitské koleje. Vzhledem k tomu, že platí hygienická nařízení vlády České republiky, bylo nutné dodržet omezení ohledně počtu diváků. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal dnes tady v refektáři jezuitské koleje jménem Občanského sdružení Bartolomeo a jménem městské knihovny Klatovy na přednášce, kterou jsme nazvali Co přináší doba povědí. Dovolte mi, abych řekl, že jsem rád, že vás je tady toto množství, je vás tady 97, takže jsme spokojení. Já jsem velmi rád, že dnes můžeme v klatovském jezuitském refektáři přivítat pana profesora Jana Žaloudíka a paní primářku Mirku Skovajzovou. A to, co tady dnes se odehraje, to je vlastně, skoro mohu použít starosvětské a starobylé slovo, disputace. To znamená, že nejprve vystoupí oba dva zmínění, řekněme, vystupující, a poté proběhne diskuze, kdy věřím, že budou lidé z publika nejenom klást otázky, ale třeba i dávat určité doplňující informace. Jedním z důležitých faktů je, že COVID-19 není zdaleka jediné onemocnění, na které se nejen v Česku, ale i ve světě umírá. Každý rok v republice zemře 100 000 lidí přirozenou obměnou, z toho je zhruba 30 000 lidí, 28 000 lidí je na rakovinu. Na oběhové nemoci je to víc, je to skoro 40 000, a pak jsou různé nemoci až po
havárie na dálnici, nebo že se hoši utlučou kvůli tramvaji, to se stává, ale nechci laškovat, prostě 100 000 je obměna, 100 000 novek se narodí, trošku nás přibývá. A takže už teď za toho půl roku, co se o tom bavíme, máme 50 000 mrtvých, což tak moc nikoho nezajímá. Je mezi tím těch 400 mrtvých s covidem na covid a v době covidí, což jsou tři kategorie. Koronaviry nejsou žádnou novinkou. Mezi lidskou populací jsou některé z nich podchyceny už od 60. let minulého století. Liší se mírou agresivity. Každý rok umřelo, těžko se to počítá přesně, protože ti lidé umřou z řady důvodů a nikdy není ani jasno, protože finále je vždycky třeba selhání srdce nebo finále pro staršího člověka, vždycky nějaký zápal plic. Ale ví se, že mezi 1000 až 1500 z důvodu ortomyxovirózy nebo těžké chřipky umřel. Jak nikoho nezrušovalo, nikdo se nerouškoval, tak se to bralo celý leta jako že nic. Já jistě děkuji skvělým Klatovům za pozvání, ale to moje vystoupení tady se děje spíše náhodou při příležitosti, že jsem tady na dovolené na milovaném okolí. Ačkoliv jsem z Jižní Moravy, tak Šumavu mám čím dál radši. A myslím si, že bychom si spolu tady s občany a kolegy měli nějak rekapitulovat, co jsme to všechno zažili, co to prožíváme a co budeme prožívat v zájmu celkového sklidnění situace a můžeme se zamyslet nad tím, co můžeme udělat pro to, abychom byli spokojenější, klidnější a méně rozčarováni některými postupy. Nejčastěji kladenou otázkou je celoplošná povinnost nošení roušek. Myslím, že především by lidi vůbec neměli být vyděšený a vystrašení, protože tohodle běžného viru není třeba se bát. Jeho zvláštnost je daná jenom tou obrovskou reklamou, kterou ten virus dostal a zřejmě se tou reklamou sleduje něco dalšího, něco skrytého. A kdybych jako měla já říct, jaké já mám pocity, já se rozhodně nebojím viru, ale musím říct, že jsem z té doby smutná, a že se trošku obávám, že se mění svět a že je na všech nás, aby se ten svět měnil tak, aby se nám líbil a ne, aby nám ho někdo diktoval. V následujícím příspěvku se v krátkosti podíváme na Klatovské náměstí. Městské kulturní středisko tam o prázdninách pořádalo letní hudební středy. Na pódiu se v průběhu léta vystřídala desítka kapel. Jednou z posledních, která tam vystoupila, byla skupina Čaj. Přestože projekt Letní středy na náměstí pro letošní rok skončil, hudební produkce tam budou ještě pokračovat. Již za chvilku vás o tom přesvědčí třeba Arakain. V galerii Klatovy Klenová, konkrétně v zámeckém prostředí, je k vidění další výstava.
Tentokrát se jedná o díla Miloslava Chlupáče. Ten byl mimo sochaře i malířem a kreslířem. Vernisáž proběhla přímo na zámku. 10. července by totiž Miloslav Chlupáč oslavil významné kulaté jubileum. A právě připomínka z tého výročí jeho narození nás inspirovala k tomu, abychom připravili výstavu zde v zámeckých prostorách zámku Klenová. Miloslav Chlupáč právě patřil k těm, kteří zasáhli do několika oblastí, to znamená, že byl malíř, ale vytvářel také kresbu a především je znám jako sochař. Na této výstavě jsou jednak obrazy, sochy a kresby a Miloslav Chlupáč, kromě toho, že patřil k významným českým umělcům, tak byl i teoretik, psal o různých tématech souvisejících s jeho dobou a právě i v tom byl velice zajímavý a jeho texty jsou zveřejněné v jeho monografii, kde můžeme sledovat celý jeho vývoj. Od 70. do 80. let minulého století nesměl vystavovat. Pracoval jako topič. Táta nikdy ty obtíže z toho svého profesního a politického života, který se na něj jako navalili, tak jsme doma nikdy nějak zásadně neprožívali. A táta naopak ve chvíli, kdy teda nemohl vůbec nic dělat, tak chodil, jak se to bylo zvykem, topit někam do nějakého výměníku, tam kontroloval budíky, ale říkal, že díky tomu má spoustu času na kreslení, takže si vždycky do té výtopny si bral role papíru, který si tam rozložil a maloval si a byl hrozně spokojený. Jo. Sochy byla jeho profesionální zaměření, že jo, sochy, to byl sochař a obrazy pro něho byly jako intimní záležitost, takže on ty první obrazy si maloval rodinu, věci ze svého blízkého okolí a ty obrazy byly pro něho jenom jako intimní záležitost, kterou ani nějak zásadně nechtěl nikde prezentovat. Až teprve později najednou se zjistil, že ty obrazy jsou jistým způsobem taky vypovídající a že se líbí a najednou táta říkal, tak pro mě je to překvapení, že ty obrazy jsou tak hezký, no a začal se tomu samozřejmě víc věnovat, no a pak ve chvíli, kdy už nemohl tolik sekat do kamene, i když sekal do kamene do posledních let skoro, tak ale ty obrazy mu dávaly víc prostoru a byly méně namáhavý, takže maloval víc po tom závěru. No. Výstavu můžete na Klenové navštívit až do 31. října. Původním smyslem poutí bylo putování na významná místa. Na jednu takovou kratší cestu se každoročně vydává průvod z Běšin k pozůstatkům kostela svatého Bartoloměje. Setkání u zříceniny v místě zaniklé osady se v letošním roce uskutečnilo už po 17. Jako každoročně byla pouť zahájena od kostela navštívení Panny Marie na návsi v Běšinech. Odtud se přesunul průvod sem na toto krásné místo k svatému Bartoloměji. Požehnej vás, ochraňuj a provázej všemohoucí a dobrotivý Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Vyjděme v pokoji. Poté, co průvod dorazil na vrchol, proběhlo slavnostní zahájení, po kterém následovala mše. Musím omluvit naši partnerskou obec Hláling. Ti bohužel z důvodu nebezpečí koronaviru museli dnes zůstat doma, ale všechny nás tady pozdravují a v duchu jsou s námi. Kdybychom hledali Bartoloměje v textech Nového zákona, to jméno Bartoloměj se tam vyskytuje vlastně jenom jednou zmínka, kdy slyšíme o výčtu 12 apoštolů Kristových. Nicméně skrytě je tam ještě jednou, a to pod jménem Natanael. Ať je koronavirus nebo není koronavirus, ať jsou různé nemoci, všechno je to pod režií toho, který moc má nade vším. Tak vám děkuji, že jste hlavně vy, co jste přišli pěšky, to vždycky obdivuju, takže jste sem dorazili a že jsme tady mohli prožít tu první část toho dnešního odpoledne. Při poutní mši nás jako pokaždé doprovázela malá muzika na uše Pepíka, která nám posléze hraje i
v odpoledním programu. Máme tady samozřejmě náš obligátní gulášek, tady nám uvařili hasiči, točíme tady pivko, máme tady koutek pro děti a hlavně tady v letošním roce máme po x letech stánek s regionální potravinou. Regionální potravina je tradiční soutěž, kterou podporuje Plzeňský kraj. Je to podpora vlastně místních lokálních výrobců a jsou tam důležitá pravidla, to znamená, že všechny ingredience, které v regionální potravině v produktech najdete, tak jsou z daného kraje. A to je velmi důležité, protože právě podpora malých a středních firem, ale také výrobců z Plzeňského kraje je pro nás důležitá. Jsem ráda, že se vlastně tady mohou dnes někteří výrobci a výherci té soutěže, kterou Plzeňský kraj pořádá, tak se můžete tady s nimi seznámit a okoštovat jejich produkty. Jednou do roka ožívá i prostor za kostelem. Tam se odehrává divadelní představení. Už po několikáté v podání Šerm divadla Klatónia. Tentokrát s názvem velmi jednoduchým a krátkým 1962, který má pojednávat o vzniku historického šermu. Stejně jako každý rok, i z letošního setkání připravujeme podrobnější film. Těšit se na něj můžete opět na vašich obrazovkách. O pomyslnou tečku za letními prázdninami se na náměstí v Klatovech postarala skupina Arakain. I přes nepřízeň počasí a různá bezpečnostní opatření diváci přišli a mohli si vychutnat atmosféru metalového koncertu. Z důvodu nařízení vlády byla během produkce zavedena některá opatření. V prostoru před pódiem byl vymezen sektor s vlastním vstupem s povolenou kapacitou osob. Po dosažení povolené kapacity se sektor uzavřel. Při vstupu každý obdržel identifikační pásek. Během koncertu nebylo povoleno sektor opouštět. To byl poslední příspěvek pro tento týden. Na úplný konec nám dovolte pogratulovat našemu kolegovi. Ten o minulém víkendu vstoupil do svazku manželského. Ať je láska a štěstí provází po celý život. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 raní a půlnocí. Ve filmu týdne si společně připomeneme loňské svatováclavské oslavy v Klatovech.
sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Za uplynulých vlastně 16 let existence Zvonohry máme za sebou dneska 522 koncertů, tuším, že. A byli jsme na severu v Litvě a na druhou stranu zase na francouzsko-španělských hranicích, dole a v Lyonu, v jižní Francii, Velká Británie. A nejvíce koncertů bývá samozřejmě v Belgii, v Holandsku a v severní Francii. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Léto je tu a tak startujeme tradiční letní sérii Best of limuzína s Mírou Hejdou. Tento týden bude hostem Kateřina Brožová. Jak to všechno začalo? První okamžik 10. března po 10. hodině byl pro všechny rozhodující. Všichni jsme s napětím očekávali první slova a samozřejmě i první písemná vyjádření, co bude následovat. Protože zavíráme školy znamenalo velké rozhodnutí a samozřejmě i velké důsledky pro rodiče, žáky a nás také. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Pražskou mobilní zvonohru, kterou vidíte za mnou, jsem stavěl v letech 1998 až 2001 spolu se svými holandskými a belgickými kolegy. Dnes je to jeden z pěti existujících těchto nástrojů, zhruba srovnatelné velikosti je z nich největší a má 57 velkých bronzových zvonů. Největší je tento vedle klaviatury, ten má 860 kg a nejmenší zvonky jsou viditelné nahoře, ty váží 4,5 kg. A vzhledem k tomu hudebnímu rozsahu 57 zvonů není v podstatě žádné hudební omezení. Vše je v rukách hráče, muzikanta, který na tento nástroj hraje. A lze na ní hrát přímo z klavírních partů nebo z jiných not pro orchestr. A nebo podléhají noty speciálním úpravám, samozřejmě v zájmu toho, aby vyznění zvonů bylo co nejlepší. Zvonohra může hrát buď samostatně, nebo míváme často koncerty také s dalšími hudebními nástroji, ať už samostatně nebo i s orchestrem. Dělají se nahrávky CDček, pořizují se koncerty třeba v souhře na různé akce, ať už jsou to vánoční trhy nebo na různé hudební festivaly. A se zvonohrou v podstatě jezdíme po celé Evropě. V letním období to bývají koncerty především v zahraničí a v Čechách hlavně zase o Vánocích, protože lidé mají zvony spojeny s Vánocemi. Mobilní zvonohra je hudební nástroj jako každý jiný. Znamená to vlastně na něj taky cvičit, připravit si repertoár, promyslet i jako různě program, taky samozřejmě podle situace, kde člověk hraje, protože jiný program třeba člověk připraví pro takovou příležitost, jako je tady. Jiný program člověk připraví, já nevím, třeba když hraju na kostelní věži, čili záleží jako situace od situace, případ od případu. No a takhle venku je to samozřejmě něco jiného, než hrát v teplém, vyhřátém interiéru. Je to samozřejmě náročnější v tom, že člověk třeba musí být odolnější vůči dešti, vůči větru a tak, ale je to zase na druhou stranu vyváženo krásným pocitem, že člověk hraje na nástroj, který je unikátní a jedinečný.
Co se týče extrému počasí, tak myslím si, že v největší zimě jsem hrál v Jihlavě, kde bylo 15 pod nulou, a v největších vedrech, když je tak nějak kolem té třicítky, tak to si teďka konkrétně nevzpomínám, ale taky už jsem to zažil. Tak zvony jsou naladěny jednou provždy. U tohoto nástroje je potřeba seřizovat mechaniku, protože samozřejmě s teplotními rozdíly to všelijak dilatuje. Potom, když to jezdí také, tak se to někdy rozhází i jako mechanicky se to rozšteluje, takže pak je třeba to seřídit. No, za uplynulých vlastně 16 let existence Zvonohry máme za sebou dneska 522 koncertů, tuším, že. A byli jsme jak na severu v Litvě, což byl takový víkendový výlet, ale poměrně náročný, protože je to poměrně daleko, takže to se dá říct, že nahoře jinak celé Polsko a na druhou stranu zase na francouzsko-španělských hranicích, dole a v Lyonu, v jižní Francii, Velká Británie a nejvíce koncertů bývá samozřejmě v Belgii, v Holandsku a v severní Francii. Tak my jako zvonařský rod máme samozřejmě velmi úzkou vazbu ke Klatovům a to díky zvonu Vondra, který je tady velmi známý. Řekl bych, že je to takovým symbolem Klatov, protože můj děda tento zvon v roce 1940 svařoval. Zvon byl puklý, trhlina byla přes metr dlouhá a dodnes je mi záhadou, jak dokázali, dá se říct, téměř prostřed války ten zvon demontovat, odvést do Brna do zvonárny, opravit a zase ho vrátit. Ale existují záznamy o tom, jak v roce 1942 v době válečné rekvizice, kdy se všechny zvony likvidovaly, odvážely a ničily v Německu, tak lidé dokázali vlastně vykoupit Vondru tím, že snášeli zvony ze všech okolních míst, tak aby vyváželi hmotnost Vondry, která je 3915 kg. Takže to není zrovna maličkost, ale podařilo se to, takže vlastně za cenu tím, že přišli o větší množství zvonů z okolních míst a z okolních obcí, tak Vondra zůstal na svém místě a zvoní dodnes a já čas od času samozřejmě se na něj chodím podívat a dělám na něm takovou tu údržbu a servis, aby mohl poskytovat radost lidem zase dál. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz